To jsi buzerant. Jak to jede? Tak jo, já vás zdravím u našeho dalšího videa. Dneska se nezahrát Battlegroundy. Natáčím to jenom takhle z večera, aby se odreagoval, protože zítra mám zkoušky. Tak se potřebuji nějak odreagovat, jak je to tak. Každopádně, srdce nízký FPS, momentálně modra 60, což je výjimečný. Ale minimálně srdce do hroznou grafiku. Když o tím letadlem křičí to, hned se chci omluvit, to je normálka. A svůj nízký FPS, to je prostě normální Battlegroundy. Technicky za to, jak tady vidím takhle, jak jsme se spolili, tak by se možná mohli letět na Sosnovku, ale spíš ty vole, jako nevím, možná jo. Uvidíme, kam doletíme. Možná, že by se mohli aspoň tu... Aspoň sem by se mohli někam spadnout. Aspoň. Aspoň sem. Já si myslím, že nás to vyhodí někde tady, ne? Mám pocit. Takže tam bychom teoreticky, kdyby se nešlo, to můžeme do té militárky, ale... Jakože přímo do Sosnovky, ale... Ale máme docela dost FPS, takže vyskočilo dost týpků. Minimálně podle toho se to dá celkem poznat, mám pocit. Ne, vyskočí tam ten barák, tam ten barák úplně miluju. Tady je benzínka, tady vždycky odjíždím. Tam je benzínka a když si tady najdeme nějaký dobrý zbraně, tak můžem na tom mostě udělat docela velký nepořádek. Protože si tam vlezem, protože týpci samozřejmě koukejte, že poletí do Sosnovky. Nebo minimálně tam pojedou autama. Takhle straně vidět a to nebude hrozn. A vidíte, že tam týpci prostě letí do Sosnovky. Takže já se tady odchodím potom do toho mostu, že jo. Nebo si potom stoupnu ten barák, jak je vpravo, jakoby vpravo nahoře tady v té čtvrti. Ten tyka přímo pod mýma nohama. A tam je to taky dobrý, tam je taková dobrá zítka, tam se dá taky docela dobře. Dobře schovat. A kempit, když tam přijdou nějaký týpci. Já nechci spadnout vedle toho baráku, prosím, já bych se spadnul radši na ten barák. Jako možná by mi to mohlo... OK, dobře. Hra plná bugu, ale to vůbec nevadí. Nejhorší je na tom, jsou na tom ty FPS, FPS lagy. Nebo jak bych to řekl. FPS dropy, jo. To je největší škoda na tom. Když teďka to není tak hrozné, a prostě ta hra se tak zvláštně ovládá. Když máte nižší FPS, nebo prostě dělá to takový zvláštní věci. Není to úplně plynulý, je to poznačeno, není úplně plynulý. Minimálně na mém kompu, teda. I při těch 60 FPS, jako ne, že trhání v obrazu nebo tak něco, ale zvláštně se to ovládá prostě, mi přijde. Oproti jiným hrám takový moc jemný to ovládání, radši takový to tuší. Jako je třeba u CSK mi přijde, že takový tuší ovládání. Tak jo, jsme na střeše, ale moc tady toho nemáme, hele máme, super, UMPčko, to je fajn. Tu zbraň miluju, protože vždycky v úzkých prostorech jí mám zaplnou na auto úplně prostě, máte... Fakt jako bez prdele to je jedna z nejlepších zbraní podle mě, protože se s ní hrozně fakt dobře ubraníte jakoby na blízkou vzdálenost. A protože to někoho pustíte, že automatem a prostě v řeti. A skoro vůbec to necuká. Minimálně ne, zas tak moc. Flashhider, já se doteďka nevím, k čemu je flashhider, respektive jakoby vím, k čemu by měla být, ale nevšiml jsem si něčemu, že by to něčemu pomáhalo. Nějak moc. Ale trojkový baťoch, super. Ty bláho, tak to je práda, počkej, to se taky vezmeme, proč ne? Se nějaký kus hadru. Fakt jsem mohl za tu grafiku, že to je hrozné, ale kdybych to dal na vyšší, tak to prostě dělá ještě větší blbosti, podle mě. Vezme si ještě ten jeden red dot, proč ne? Ten red dot se vždycky může hodit, tohle si vyměním radši takhle, to je mi příjemnější. Super. Bílý tílko, ty vezme si to a bude komplet, ty ve. Ven celý bílý. Až na obličej teda. Protože hraju za černocha jako v každé survival hře. Ve většině minimálně. Rád bych našel ně... Vlastně se tak toho blesku. Už asi ve třetí hře po sobě jakoby mi tady prší, to mě hrozně vytáčí. To škoda. Ale každopádně ještě bych chtěl říct, že to by si mohli najít nějakou, jakoby nějakou zbraň pořádnou, nějaký pořádný kalibr. Aby jsme tady fakt mohli jakoby snipet na tom mostě. Nemyslím to slovo sniperku, ale... Ale něco... Lepšího než takovýhle. Tak ale prostě něco na dálku by se hodilo. Aspoň nějaký to SKS, nebo aspoň ty vole SCAR. Schválně mi napište, jestli máte tuhle hru. A napište mi... Ne, napište mi, jestli máte tu hru, ale jestli lootujete, takže přijdete k nějaké věci, zmáčknete tab a probíráte to postupně. A nebo jestli na to věc čumíte. Jestli se chce nějaký předmět, aby se vám to ukázal.
Nebo jestli na tu věc čumíte a prostě berete takhle. Už prostě automaticky a čumíte na ní na té zemi, že jo? Jestli mě chápete. Mě fakt zajímalo. Ušit. To je on. Dost možná. Tam se taky všechno probral, to je hajzl. Jdem na benzínku, tam by něco mohlo být. A jestli nebude nic na benzínce, tak počkáme u mostu a zkusíme to někoho sejmout, ale s tím vybavením to nevidím úplně jasně, úplně dobře, spíš to vidím bladě. Mě nenapad. Opak. What the fuck? Proč tomu auto sakra svítí světla? To by nemělo, ne? To mi přijde teda hodně divný. A ty tomu třeba, what the fuck? To je zvláštní. To nebyl úplně příjemný pocit. Když jsem viděl to svítící auto, tohle skar, práda. Jsi ne s moc nábojema, ale... ale lepší než drátem do boka. Tak, vezmeme všechno, ty náboje vezmu, kdyby to náhodou někde bylo AKčko. A buď někdo bude na tom mostě, dřív než já. Asi ne. A few moments later. Ale někdo je. To jsi buzerant. Jak to jede? Viděli jste, jak jel? Ten týpek absolutně driftoval. Ježiš, to přesně nesnáším. Děkuju. Teď se mi on mě, čím to na to? Teď se mi on mě, on se potom někde zastavit u toho kopce. Já bych to teda udělal. Jo, tamhle se, už vidím. On se vyboural! Můžu vystoupit? Kripl, ty vole, to je úplně retardace s tím automa. I co to auto dělá? Mám granát? No, smoke aspoň. Vidím jako, že poběžím sem. Co se to tady děje s těma automa? Můžete mi to někdo vysvětlit? Halo? Po co tady jde? Proč mi to s tím smoukem vysvět? Jsem vůbec v té hře? Proč jste s tím smoukem to nic neudělal? Viděli jste to? A. Po co tady jde? Můžu se někoho zeptat, o co tady sakra jde? Ty si budu myslet, že jsem cheater, vole. Ale on měl, výborně. Já to schodně všechno kašlu na to. Ty ve, jestli mi to vymění. Po co tady jde? Tady nějaký špatný připojení, vole. Ale moje to nebude, si myslím. To byl špatný server. Brooklyn server nějaký. On měl SKS-ko, nezabil mě tím. A AKčko. Já jsem říkal, že ta MP5 je silná, a podívejte se, co to dělá ten server. Já to nechám v klidu nabít, to je SKS-ko. Prosím. Bože, všech nabíjení, jo, děkuji. Tak, tohle dám sem, toto nepotřebuji, ježiš, to nepotřebuji. Už taky nepotřebuji. Vypiju se jednoho. Airjacka. Jednoho Red Bulla si piju. Tak výborně, a jdem na to, jdem dál. Já vlastně, i když teďka jsem docela dobrý pozici. Já bych tady možná chvilku zůstal. Protože vystartoval bych chvilku předtím, já úplně nejradši zůstávám na konci těch zón. Je to hrozně příjemný. Protože za první teďka tady mám auto, takže to je nějak jedno. A za druhý, když půjdu lidem dozad, tak se zabíjí líp, že? Je to sice svinský, ale... hold, nejsem stavený na 1v1, férový. Víte, to SKS-ko předtím na tom mostě, vole, tak to je easy. A viděli jste, jak se tam rozsekal, to je prostě nějaký úplně rozbitý ty vole, celý. Aspoň vidíte. Teď klačím tak, vyskočím za jízdy z toho auto určitě. Dobrý, já jsem to zmáčknul zase dvakrát. Snad ne, je to v pohodě, vypadá to v pohodě. Může to úplně na hovno místo. Ale aspoň... vidím nějaký pohyb trošku. Nebo respektive, viděl bych, kdyby nějaký byl.
Zase budeme tom kopci, tamhle jsem na tom přede mnou, no jasný. Ty vole, to je v prdeli. 36 lidí, to je v pohodě. Zajedeme se aspoň pod ten kopec, když teď máme auto, takže budeme hrozně hlučný, možná, že nás budou vědět, ale to je jedno. Já bych zajel prostě za nějaký kopeček a nebo tam na chvilku. Tak, ten zbytek už si, what the fuck? Ten zbytek už si dojdem pěšky. Ono není úplně jistý, že to bude tam přesně, ono to spíš bude v té druhé, jak to mám označený, ale... To nevadí. Tak by se mohl někoho pochytat, až poběží. Tohle je auto. Dvě auta. Tam bude týpku, panečku, už se na to těším. Si byl spíš vejš trošku. A chtěl by to osmičkový skoup, byl hned příjemnější. S tím čtyřkou se mi hrozně blbě míří. S tím acugem, ale jenom v tuté hře. Třeba v DZ-ku mi s tím acugem šlo v pohodě. Nebo i kogem, ty vole. Říkejte si mimo, jak chcete. Já bych kempnul tady a sledoval ty auta. Tak asi ne, ty vole. Týpek nevypadá, že by se mu chtělo. Nebo taky prostě, jeden na čas. Jede akorát na druhá, ale ty vole, zrovna teďka tam vylez, pusík. On mi dost možná viděl. On to zbíhal? Jestli to zbíhal, tak ho dost možná mám. Z toho, že jsem ho tam asi někde viděl. Ty vole, on to hrozně zdržuje. Nebo respektive já se tady zdržuju. Já si jdu pro auto. Vlastně já možná i nemusím pro auto, to je kousíček. Čím taky za chvilku dostanu. Ještě křeně nejlepším do prdele od někuď. On tam není, on šel za horizont, on mi ví, dost možná. On si byl hezky za horizont. Pokud nejsem extrémně slepej. Když takhle napište, jestli toho někde viděli. Hej týpku, prosím, ne, nejseš tam? Ok, já tě budu věřit. Ale si to doběhnu pěšo, to nemá cenu to, hele, drop, výborně. Padá kousek ode mě. Ty vole, kde je ten frajer? Neříkej to, já fakt nevidím. Zatím jsme si v tomhle díle dali jeden hodně srácký kill, tyve. To byl fakt nudný. To byl fakt nudný ten kill. A s vámi taky napište, jestli budete chtít třeba další díle, tak mi napište jak dlouhý. Jestli je třeba, nevím, jeden takovýhle zápas, nebo jestli chcete víc, nebo podle toho, nebo mi napište fakt třeba konkrétní čas. Napište si, co chcete, hele. Já budu jedině rád. A samozřejmě můžete dát i like, budu to rád, čo. To je jasný. To mi se mi zdá, že je týpek. A není. Ještě 27 lidí, to je furt hrozně moc. Ty má nevím kam kempnout. Sjedině sem. A tady jsem hrozně vidět ze všech stran. Úplně debilní. Já potřebuji vyšší rozhled, aby jsem někoho viděl. Vlastně nic nevidím a chci si dát nějaký kill s tím SKSkem. Když už ho mám. Tady budou zbíhat týpce, takže já jdu za horizont. Juj. Tak nejdu za horizont. Tak zůstanu tady hezky. Nikam nebo spíchám, že jo. Ty vole, to budu mít těsně. Ty vole, já jsem to fakt měl těsně. Dost možná ještě někdo se zdržel v tom, že jo. Že bude zbíhat a čum to jak mi zabije. Nějaký týpek, co připůjde o tomto ještě. Nemůžu mít jistotu, že tam někdo není, že jo. To má se mi zdá, kdyby někdo byl, ale to by byl debil, kdyby byl tamhle. No to je jenom nějaký kus stromu. To mi hrozně vytáčí ta grafika, ty vole, jak je takhle snad jakoby na low, já mám totiž všechno, nebo většinou mám na very low, mám pocit, skoro všechno možná. Tak to je prostě úplně hovno. Grafikom už to nestíhá, no, bohužel. Hele, máme minutku na to, aby jsme se dostali, kurva daleko. Tak já jdu, tak čau, někdy příště, ty vole.
Zkusím jít šmajznout auto tamhle, co mají. Někdo se jíme, ale zkusím to, bude prdel, bude, minimálně bude prdel. Čím tak tam bude čekat někdo za tou zítkou? Za tou zítkou bych si třeba počkal já. A se jde mi, že musím autem. Kdybych nemusel autem, bylo mi to příjemnější. Protože nejsem tak hlučný jako na nohou. Teda, na nohu nejsem tak hlučný jako v autě, že? Rozumíme si. Ten tady bude. To problém, jak je to... Tak ne. Tak je hlutka diplno, tak čau. Tyba, já si půjdu nahoru ta po silnici. Mám to piči. Hele, nahoru na kopec, jdu nahoru na kopec, tam určitě někdo bude, ale tam jdu. Sem musím, to je můj spot. To prdele. Tam asi kdo je. Nevím, jestli někdo za mnou, ale to neřeším teďka. Přede mnou je někdo. Oh shit. A to je sípek. Jsi se prozradil. Vidíte někde pohyb? Já ne. Momentálně vidím, mě se to auto mě fakt vytáčí, ty vole, proč svítí? Tamhle z dole byl týpek, tam střílel, to vím. A nevím po kom. Z toho mám strach. Ale mám před sebou auto, což je dobře. Mám před sebou loot. Jde se na něj podívat. No jasně týpku, ty vole, na všechny čtyři si stoupni. Do prdele. Tak to jsem posral, já jsem chtěl zamířit, on byl tady. Za horizontem, hajzl. Sakra. Tak jo, ještě se nebudu říct jednu bedničku a ukončíme to. Pojď, bedničku. Koupíš ji nebo ne? Děkuju. Tak. Otevřem bedňandos. Červený tričko? Vážně, mě vážně padlo. Krásný, nenápadný červený tričko. Si já se na to, ne? Já nechci. Ach jo. Tak jo, ale každopádně se vám pro tohle video loučím, pokud se vám tohle video líbilo, určitě nezapomeňte dát like, mějte se hezky a určitě mi napište nějaké připomínky k tomuhle videu, mějte se hezky a čau čau.